Na co jsme samozřejmě pochopitelně rádi. Že jo, nebudeme posílat domů. Trochę rozumiemy, czasami jeżeli są jakieś przestoje, jak to się mówi. Já nerozumím trochu, já rozumím všechno. A, to ty wszystko, no kurczę, Vlade, no to mi trochę brakuje. Já jsem tady řešil právě s Fasolou, že máme velmi nabitý program a problém je v tom, že když se někomu ze závodníků stane problém s autem, tak není čas na to, aby jsme zastavili závod a šli jsme. To je vidět, jak ty chlopáci, ty drifteři, jak chtějí jezdit na ty... Nawet w pożyczonych autach wykrzesają z tych aut jak najwięcej się da. Tak a to je to právě, o čem my se bavíme, že to je velké drifterské srdce. Dokładnie, tak jak każdy walczy i każdy ma drifterskie serce, z takim sercem no trzeba, no walczymy. Tak. A já vám teďka vysvětlím, proč Alexandra Fiao jede společně kvalifikaci se skupinou Pro. To je zásadní věc, protože Michal... To super. Czech-Pol, no tak. Pijemy tutaj sponsorski napój. Szok. Tak, szok mieliśmy wczoraj, dzisiaj też. Ja, tak. Dzisiaj też. Niektórzy zawodnicy naprawdę nam dają ogromne satysfakcje z ich jazdy. No cóż tu dużo mówić, no. To je dlouhý. To je vidět, že Alexandra je skupina Street a nemá tak dobře auto pod kontrolou.